Tak Libore, už si obětoval? Nemám drupy. Tak já ti dám, aby jsme neumrzli, to musíme. Platit písní bušky. Tak naše první noc ve specáku, v izbušce s pěčkou. Je to trochu nepoctivý, ale co se dá dělat? To má do izbušky daleko. Správná izbuška to je srub z kulatiny, někde v tajze v lese. Tady sice jsme taky v lese, ale je to místní zděný bodák. Co? To je nějaká slátanina tady. Slátanina strašná. No, ty tady teplejš jak venku. Už je venku 30 pod nulou. Tady máme zatím 16. Jedeme na úsměru Uazikem a pouští nám k tomu takovouhle muziku. Něco, vole. To není Uazik. Co to je? To je nějaký Japonec. Aha. Jsme asi 30 km od Oymyakonu. Postavili jsme v takovém lesíku stan. A zítra se pojedeme podívat do Oymyakonu. Venku je tuto chvíli asi 40 a vzhledem k tomu, že včera ráno bylo 52, tak je předpoklad, že to spadne taky tak dneska. Jdeme přes most. Jak nazývají se Rika? Těrych. Rika Těrych. Dřevěný most, dřevěnou konstrukcí vlastnou. A zde obrovská naleď. Malá říčka. Tak to dokáže vyplnit celé údolí svojí naledí. Tak teď se nacházíme u místních zlatokopů. Tak to se moderně dobývá zlato. Tady je jejich báze. To je náš voditel Ruslan v té kožené čepici. Šutovce. A tady oni žijou. Před chvilkou jsme dělali mapy a teďka píšeme deníčky. A řekni, že Adam je musulman z Čečenska a že odmít náš spirt. Je to muslim, no? Musulman.
Salám alejkum. Tak, a na to se napijem. Salám alejkum. Salám alejkum. Tak, je to skromně zařízený byt 1 plus 1, ale je tady teplo a všechno, co potřebujeme. A řekni o té vodě něco. Permanentně teče teplá voda, aby to nezabrzlo. To je pravda, hned to rozdokumentovat. Hnedka to rozdokumentovat. Skutečně tady nepřetržitě. Nepřetržitě, proto je jaká záchod, ale to není tak hrozný, jako že tady teče teplá voda. Tak, akorát jsem se vrátil do stanu a Liborovi se podařilo rozmrazit svoje zmrzlé boty. Tady to má všude rozvěšený, nicméně je to všechno mokrý. Libor, jak jsi to dělal dlouho? 3 hodiny. 3 hodiny, jo. Hlavně, že jsem to rozebral. Je to rozebraný. Tohle se vymrazí, to se oklepe, to bude dobrý. Akorát ty vlněný vložky, no. A to tady je tady krásný teploučko, teda ve stanu, musím říct. No, to bude dobrý. Jo, tak doufejme. Jdeme vařit. Dobrá tedy. Tak, teď jdem zjišťovat následky propadnutí se do řeky. Liboru strašně bolí palec a myslí, že má oteklý. Ona to ještě vůbec nekoukla radši. No, tak ten je slušný. Ty vado. To je hnus. Ukážu ještě lihve propíchnout. Vytýká se to voda. Má docela omrzlý, no. Fotíš? Fotím to, no. To je dobrý. To je strašný. To je strašný. Tak, je tady krásný teplo u ohníčku, hlavně se nepřelazím u ty sedátka. Tak. Hlavně nebuď vulgární, to se nesluší. Tak, pojď. Dva čaje, podíváme se, jak se nám vaří čaj v hrníčku. Důležitá informace. Libor zase už upil kousek lihu, takže... No ale tady je důkazní materiál. Tě.
To bylo z litru a půl, ty. A on to chtěl spálit. To je pravda, že já jsem, kdybychom neměli oheň, tak jsem to použil jako palivo. Tvoříče. Tak, přišli jsme k říčce Dibin. A teď ji musíme překročit. Na ledu leží sníh. A pod sněhem může být naleď, do které je možný se třeba taky pokojno propadnout. Chtěli jsme přejít po tomto mostu, ale nelze. Jedno pole je spadlé. Tak jsme asi 200 metrů pod Pěryvalem Gusákova. V místě, kde před několika dny spadla na silnici lavina, už je odstraněná, ale přesto je tady tak 4-metrová stěna sněhu. Tímto směrem pokračujeme. Tady ze stráně se to svalilo a odneslo nebohého Gusákova zřejmě do údolí. Tak, jak to jde, Petře? Dobře, když jsme na ledu. To je paráda, když se to neboří. Chystáme se ke spánku a řešíme takový problém teoretický, jak přeměnit radiační záření v teplo a světlo. Ale my na to přijdem. Ale my na to přijde. A dáli Bůh, tak se nám na té radiaci podaří uvařit snídaní. Tak co?
Tak teď. Mě přetrhni teďka. O čem píšeš teďka? O Voloďovi. Voloďa. Píšu o jeho zlatém náramku. Tyhle. Voloďa, podnikatel z Unčuku. Neobyčejný aktivní člověk, kterému se po bytě válí kilogramy zlata. Mám se, dává se do mě kaša. Do roku však těžil, kopal jsem uhlí. Přežil vysílání.